bicho wymerdana! Porodził ci mama, po co mi jeszcze kogoś zasunął? Lesi sa sa lekał. Gdzie ta lahew wie, pana? Aha, tam. O, to pora nie da się. Čo, až začal mi celkem profík, ako nečekám. Tohle? OK. Jdeme do... Nebo horem? Já nevím. And ten ticket dva špalíky, červy letěl z elektriky, bez bloků kupos, boule byla veliká, jako celá Afrika. Hore. Ne, já to nechápu. Čekaj. Nechápu, co dělá gameov, jako... Řekni mi, co dělá ten kluk. Zas na hentai, vole, hoď. A už to mě, chuj, jede hentai. Ale fakt, já to myslím, já to myslím, že... Já taky, on, takový... on je taký týpek prostě, co si najdeš, no, že Rainbow Six. Ale... Jak se jmenuje ta, vole? Clash. Clash. Dimitr. Ne, on by podle mě jel nad Mirou. Což je ta s má okinkama. No, ta určitě na 100%. A Thatcher. A Kapkan. Kapkan určitě. A ten, vole. On na IQ. On hraje IQ, montáž, IQ, fiu. A určitě, on si určitě honí i nad Siri u Vyšra, kámo, na 100%, ale na 100%. On to má i prostě na to pro... To nevím. Holy shit. Oh, oh shit, 9-11. Já ho jdu chytnout. Já se ho jdu chytnout normálně. Ty bys ho ale... Oh, oh, kámo. Co? Mě to spadlo na hlavu normálně. Jebe ti. Tak to bylo leží na zavolání, halo? Já mám žebřík. Hello. I'm naked, can you give me some clothes? I am naked. M4 go pičo. Niga, get cancer. Ne. Sorry. Hej. Sorry. Nejlepší na tom je, že já jsem jim nic neudělal a stejně jdou po mně. Kam jedeš? Ne, objíždí. Dobré, kamion. Je nebudu do kam... OK. Čo jsem viděl kamion? Ale to ani nevíš, chápeš? Dobré, a mě zabiju tady v kokodě. Co? Mistra, MSP Afterburner. Já jsem si zapl nějaký mod, prosím. Mě to teď píše, co dělám. Všel jsem si. Rozdíš jména. Výstraha. MS Afterburner. Ne, to bylo MSI Afterburner. Jo. Ok. Píč, kamo by to koupil rozmrdácej monitor. Jo, piče. Já počul tu útinu vyjebanou, hej. Píči jebku. To tam je, to je úplně easy linka, chápeš, jo? Haha. Mě. Já jsem zabil minioni, kamo. Oh, ne.